Tak lidi, já vás vítám u další reakce na tu válku. Tohle je pokračování, protože to minulý video se mi nějak vyplo, nebojte, vydám ho. Ale, aby jsem to dobře řekl, tak se na ten kanál klidně mrkněte. Natáčel tam nějaký kuřata nebo kachničky, já nevím, co to je. Ale jako píčovina mi to zase nepřijde. Jo, tak chtěl ukázat, že je ty vole v přírodě a že tam viděl kuřata, ty vole. Budeme tomu říkat kuřata. Dobrý. Dopustíme si do 8. Já mám je když tak pustím od začátku. Ale třeba i ty 2 videa z toho Brawl Stars, jak tam máš na tom svém kanále. Ty si místo, abys tam napsal normálně Brawl Stars Opening, tak si tam napsal Brawl Star, no to Star si tam ani nenapsal prostě. A ty ještě k tomu říkáš Bronze Stars. Bronze Stars. Chápeš? Takže si ani nemyslím, kdo je z nás tady hloupější. Můj názor je takový, že ty. Takže ty vždycky... Lidi, když tak s touhle válkou začal Štěpán, jo. Ta válka trvá něco málo, asi 19 hodin. Možná už skončila, já nevím, jak to teď mezi nimi je. Ale lidi, možná když Štěpán žije díl, je starší než Lukáš a žije, nebo není možná starší, já nevím. Tak kdo je starší, tak mám vlastně víc těch vědomostí, že jo, ale nevím proč, ale prostě si myslím, že Lukáš je chytřejší. Jo, prostě. A co do toho plete nějakou blbou věc, že jste blbý, já nevím. Těch dílů je celkově 9, jo. Já si myslím, že nejlepší... Jo, moment. Já vám to pak pustím od začátku. Ale, lidi. Do prdele, on už v té skupině není Lukáš. Sakra. Lidi, není to pravda. Tak tam napíše Brawl, no já do videí z Brawl Stars taky jenom napíšu Brawl, aby jsem si ušetřil čas. Lidi, lidem asi dojde, že je to Brawl Stars. A vyslovuje to nemá Brawl Stars, tak jak se to jmenuje. No, já vám pustím to 9. Já si myslím, že by nejlepší bylo, kdyby naše válka skončila, protože mi to přijde jako blbost. Já jsem se vždycky s Lukášem CZ kamarádil, nebo se Speedmanem. My se hodně kamarádili. Vždycky jsme se... Trochu se spolu kamarádili, ale nejlepší kamarádi nebyli. Něčem domlouvali, byli jsme na hřišti, u něj doma, vždycky jsme si tak nějak jako byli, já jsou taky de facto nejlepší kamarádi z mého pohledu té hry. Takže potom se to nějak začalo lámat a začali jsme se furt hádat a takhle, pak už to začalo jít do novínek a bylo to prostě blbý a teďko mu to pošlu na WhatsApp a Lukáši, ptám se tě, chceš tady tu válku ukončit? Jestli ano, tak natoč další video. Je to natočený 27.3. Tady to video. Teď se mrkneme na Speedmana. Je trošku ve spot, jo, nějak tady pod tou válkou. Tady to. Dej panáček. I 27. Aha. Tak asi chce tu válku ukončit, očividně. Ale nechápu, proč by ji chtěl ukončovat zrovna Štěpán, protože ten ji sám začal. No to je jedno, tak lidi, tohle by bylo konec tohle videa. Pokud se vám líbilo, tak to
ani neposílejte dalším, mě je to teď jedno. Odebírejte, lajkovat to nemusíte, ani dislajkovat, jo. Prostě zdárat.